Ježíšek se narodil jako malé nevinné děťátko a vlastně po jeho vzoru ty dětičky dneska křtíme. A to naše CDčko je taky takové malé děťátko, které vlastně dneska oficiálně pustíme do toho světa dospělých CDček, takže bychom ho měli taky asi správně pokřtit. Já bych teď přivítala na jevišti, jak to miminko asi v rukách otce, jednoho z duchovních otců, tady toho CDčka pana Páleše, kterému předávám do rukou ten obřad toho křtu. Děkuju, a já bych ale nejprve potřeboval tady něco podat. Protože vy to dneska budete mít super a special, protože budete mít tři v jednom. Myslím tím tři křty, protože ještě než odejdu do toho důchodu, tak musím splnit takový dluh. My jsme tady minulý týden v klubu na Leidnerce křtili desku Vladimíra Javorského. Ano, toho slavného herce, ale chlapi, to byla hrozná ostuda, oni to polévali čajem. Tak a ještě si na pódiu ťukali s hrníčkem s čajem. Tak to byl trapas. Jo. Před měsícem jsme křtili dcerečka tady na flégě, Lucie Redlové. No a ta si přinesla vodu, ale kdyby svěcenu, tak nic se neděje. Ale ona přinesla z té Bečvy otrávenu a normálně to polila. To. Tak já musím teď nejprve, než se pustíme do toho CDčka chlapům a než pozveme toho Františka, tak já musím tady hodně to podržet, já musím pokřtit, protože dluhy se nemají. Tak a jsou vaše. Tak teď bych pozval na pódium vlastně ten hlavní důvod. Františka Pavlici. Obrázky, které namaloval do kalendáře, které mě inspirovaly a kapelu vydání, nahrání tohoto CDčka. Františku, pojď za nám. Tak jsem poprosil Martina Prachaře. Je tu někde? Martine, prosím tě. Aj. Pojď za nám. Ty to drž, ale ještě než chlapi to polejeme, tak já mám na vás takový dotaz. Mně se strašně líbí, když ten Martin moderuje ty horňácké slavnosti, protože moderuje v horňáčně. Já si to nahrávám a doma to trénuju podle toho. Podle něho. A jsem za to být. Žena říká, že ju to tahá za uši a tak dále, jo. To jsou také jako... Ale to nevadí, ale já bych sem potřeboval vědět, aby ju to netahal za uši, jak vy to máte s tím vaším udál. Jo, ty vaše plastové popelnice. Kdy se to říká, kdy se to neříká? No, to je jako celkem těžká disciplína, takže vůbec si nedělají z toho žádné, a prepnu do toho našeho, nedělají si z toho žádné bolesti. Jako lingvisti by to vysvětlili asi lepší, tomu se říká obalované nebo měkké L, se vyslovuje teda jako U. Po našem je to těžké trefit úplně, spíš jde o ten cit, když v tom žijete od mala, tak vám to tak nějak jde samo, že to čujete, že lidé dělají různé chyby, třeba někdo říká tela, a to je tela, protože se říká správně tela. Ale no, na to žádná poučka veliká neexistuje. To byste si museli opravdu velice jakože těžce pamatovat, kdy to je měkké a kdy ne, a mět proto cit. Ono se říká taková příhoda, lhoťáci jeli do Prahy na výlet a snažili se vypadat městsky, aby po nich nebylo vidět teda, že jsou od nás, že jsou z dědiny. Sedli si do hospody na pivo, letala tam okolo toho moucha jí, a ten jeden povídá, hele vole moucha. A ten druhý se zapomněl a povídá, že uépniu. Naučil říkat to No, já to znám po zdorovsky. Šva sem šva, našel jsem kuskva.
Když jsem to zdvihla, byla to tihuva, tak jsem si švihuva až samihuva. Ale to je taková říkánka. A co chodíte kosit? O, kosíme žito. Ne, to zelené, na louce. Jo, trávu. Ne, ale... A jak tomu říkáte? Kosíte ty úky? No, to říkáme lůky. Lůky? No, no, neříkáme úky. Ani uáska. Ani uáska. Ale pohorňácky správně úka a uáska. Jo? To už je hrozdová lota. No, to je hrozdová lota, my jsme na hranici. No, Dolňácka, Dolňácka. Tak to budu mít asi problém. Protože já jsem dolní chlouček. Jinak obrázky, to jsou litografie a vlastně to už to jsou v kalendáři reprodukce, že litografie. Je to grafická technika, která je tak tiskl Alfons Mucha třeba plakáty svoje nebo a já vlastně jsem aj tiskařem, takže je to taková náročná technika, kamenotisk český. A já bych, můžu něco? No, tak přeju tému CDčku, aby se nesekla a hlavně, aby se zasekla vám v vašich srdcích. Já samozřejmě musím upozornit, že to CDčko i kalendář velký, protože v tom CDčku je takový malý, jo? Ale jsou tam všechny ty obrázky. Takže ten velký kalendář si můžete koupit, když budete vycházet ven. A kdo ho ještě nemá, tak nezapomeňte, že se blíží Vánoce a že máte dědečka, babičku, tyčičku, sourozence. Takže prosím, polejte. Jak se to polevá? No, polevá se to tak jako jenom trochu, aby nepochybilo. Takže na zdraví, ať vám slouží. Slouží. Takže pánovi vám děkuji. Jo, také mi děkuji. Já ještě zůstanu. Třetí křest máte, čili Sixtým, zajedno vstupné, to je dobré, ne? A ještě mám jednu takovou důležitou věc k tomu CDčku. Je to vlastně poslední CDčko, které jsem pro Indies produkoval. Takže jsem si ho vymyslel, domluvil, zaplatil, vyrobil a zapil. A jelikož jste do důchodu, tak jsem musel připravit tým mladých lidí a proto je zvu sem na pódium. Volám Přemysla, Báru. Dovolím. Ano. Martina. Ruben se tady, Ruben si pojď. Mě pobavilo, že řekl tým mladých lidí. Já jsem zahrnut do toho týmu. Tak, milí moji, toto je žezlo vydavatelské Indies. Jo? Podívejte se, je to tam jasně napsané. A když ho předávám a pasuju vás, tak vy mě musíte něco na to žezlo odpřisáhnout. Takže se připravte, že budete přísahat, že nikdy nevydáte Alexandrovce. Čili Rusáky a komunisty. Přísahám. Přísaháme. Že nikdy nevydáte Babiše, estebáky a udavače. Přísaháme. Že nikdy nevydáte Evu a Jaška. Přísaháme. Tam, vysáhajte. Přísaháme. Přísaháme. Podle spaně.
Dobře, tak já bych teda navázal. Já myslím, že to Milan strašně dramatizuje, on tak úplně do důchodu neodchází. Aspoň my teda jako pevně věříme, protože bez něho by to nefungovalo, ale chtěl jsem říct, jak tady vidíte tolik těch mladých lidí, včetně mě, tak my všichni budeme mít co dělat, aby jsme zastali tu práci, kterou on jako s přehledem dělal sám. Dělali strašně dobře, dělali strašně moc let a my věříme tomu, že ačkoliv se stáhne do ústraní, tak to ústraní bude jenom spočívat v tom, že nebude tahat balíky s deskama a s CDčkama, ale vlastně ze vším nám pomůže a všechno bude dělat tak jako dřív a se stejnou láskou, jenom z toho nebudou bolet záda. Takže se těšíme na spolupráci. Já vám bude sedět a pitu slivovnici. Učit se tu horňáčtinu. Děkujem a kapele... Ještě něco. Já chci jenom říct, že on si, to je naštěstí, on si to nebude pamatovat, ale já mám takový plán, že prostě bude tak březen a já tam přijedu za ním do těch dolních louček, tohle budu mi takto ze zády, a budu říkat, a volal a Petr, a teď nevím, jestli se to řekl, jak se... Teď jsem se tady úplně zalek, jestli nemusím říkat Slovák. A to neumím. A řekl, a má takový projekt, co kdybys jako, je to docela zajímavý, nechtěl bys, a on jak bude už odpočatý, vyspalej, tak já pak vytáhnu to žezlo a bude to zase dobrý. Takže nebojte se. Poprosím muziku a jednu písničku pro mě. Děkuji.